Já vás tady vítám kolegy ze Stána nezávislí a kolegy Piráty a Filipa Matějku. My jsme připravili dnešní populárně naučný večer. Ono by to mohla být i taky trochu oslava, ale když se koukáme na vývoj zejména ekonomických ukazatelů a nějakou predikci, kam Česká republika bude putovat po první fázi nebo po právě zvládnuté vlně COVID-19, tak možná to bude i přípravka na nějaké další období. Proč máme tady Filipa Matějku z CERGE? My jsme dostali možnost po teda docela společném tlaku, kdy jsme neměli přístup k žádným informacím, které se děly na vládě, ani v tom pozdě zřízeném ústředním krizovém štábu, tak se nám podařilo vyjednat, že budeme moct vyslat zástupce za opoziční strany. Nejdřív to teda bylo 3 zástupce, pak se to trochu liberalizovalo. Tak my jsme se domluvili s Vítkem Rakušanem, s panem předsedou, jestli nebudeme hledat společného odborníka, protože těch lidí, který mají tak vysoký kredit jako Filipy z mýho pohledu a i pohled na problémy vlastně moderního světa tolik není, tak jsme se dokonce shodli na tom, že by to měl být on ten člověk, který za nás půjde do ústředního krizového štábu. A slovo dalo slovo a pak přes různé ústupky a kličky a pana Primulu se nám dokonce podařilo, že se skutečně ten vyslanec společnej STANu a Pirátů do ústředního krizového štábu dostal a v té fázi nouzového stavu tam i fungoval. No a my jsme ten dnešní večer, protože po každém projektu, a já to chápu i z jistého pohledu jako projekt, a protože to mělo i některé ty prvky a řadu věcí, kterými jsme pak představovali ve sněmovně, tak vznikla na základě spolupráce jednak opozičních stran Pirátů a STANu a Filipa a lidí, dalších zapojených lidí z CERGE. Takže bychom dneska si provedli takový shrnutí a pak bude určitě prostor pro vás, abyste se ptali třeba na něco, co tady nezazní. A já bych dal slovo Vítkovi Rakušanovi, který tady u nás vítám v Pirátském centru asi poprvé. Je poprvé. A děkuji za pozvání, máte to tady krásný. Já bych jenom doplnil Ivana, že vlastně ten náš pohled byl daný i tím, že jsme viděli, koho tam nominují ostatní strany. Když jsme viděli soudruha Ondráčka jako policistu, který má s krizovým řízením zkušenosti a viděli jsme zasloužilé poslance jmenované jinými stranami, tak jsme se s Ivanem bavili o tom, že bychom vlastně jako tomu krizovému štábu měli dát trochu jiný rozměr. Že bychom měli dát rozměr takového místa, kde se setkávají nejrůznější pohledy na tu krizi. Protože objektivně vzato tu krizi zdravotní, epidemiologickou, tu jsme asi jako nějak zvládli. Budeme hodnotit, jak a co se povedlo, co bylo zběsilé, jak tekly informace. Ale vlastně, co se nějakého počtu nakažených, uzdravených týče, tak je to vlastně v té České republice docela pozitivní. Ale ten rozměr toho, jak bude vypadat celá ta ekonomická situace České republiky, když vidíme ta první data, my zase z toho lokálního pohledu poklesy daňových příjmů na městech a obcích a podobně, no tak prostě poslat tam ekonoma, poslat tam člověka, který má na to úplně jiný pohled a dokáže se na to rozhodně dívat jinak než soudruh Obušek, tak jsme považovali jako za velmi vhodné a ukázalo se to skvělé, protože Filip komunikoval buď s námi dohromady, anebo i solo. Vy jste si ho zvali k vám, my jsme si ho zvali na naše předsednictva a ty informace se k nám konečně dostaly, protože prostě jinak, co bylo asi z mýho pohledu největší tragédií v komunikaci vlády, byla ta absolutní absence informací, ta povrchnost toho, jakým způsobem informovali nejenom nás poslance, ale i veřejnost. A to ten Filip nám dokázal prostě nahradit a ty informace nám přinést a myslím si, že teď k tomu, k té další fázi krize, která přijde a přichází, má rozhodně říct víc než jiní lidé, co v tom krizovém štábu seděli. A potom si myslím, že je to docela dobrá ukázka, že se dvě strany dohodnou. My jako nejmenší poslanecký klub říkám na rovinu, že bychom nárok na vlastního zástupce v krizovém štábu neměli. Pokud jsme se dokázali o tu nominaci podělit a dát společnou, tak to i pro nás znamenalo samozřejmě výrazný bonus, za což děkujeme. Tak jo, díky. A jak to teda bude probíhat? Filip si připravil prezentaci nejdůležitějších bodů, na který se v krizovém štábu zaměřoval. Já doufám, že nás nezradí technika, tak já bych ti dal i slovo. Asi teda honem do toho, do té prezentace a pak bychom mohli řešit nějaké otázky, třeba nějaký vize do budoucnosti, protože ta práce vědců a odborníků nejen z toho ekonomického spektra tím prostě
neskončila a spoustu věcí je potřeba dotáhnout. A možná i o tom bychom se měli bavit. Tak máš slovo. Děkuju. Vítejte. Já chci říct nejdřív, že to byla veliká čest, že jste se mě zeptali. Já jsem nevolal kolegu, my jsme s kolegy akademiky do toho šli společně, že vlastně na 2 měsíce jsme přerušili tu svoji práci a řekli jsme si, že zkusíme pomáhat. A pak jste se zeptali vy, tak já jsem se jich ptal, oni říkali, bylo by výborný do toho jít. A skutečně mi bylo ctí s vámi pracovat a poznal jsem spoustu obrovských profíků. Takže za to moc díky. A přišlo mi to taky trošku arrogantně, ale celkově jako skvělý nápad se ptát specialistů, vyslat ekonoma, že prostě ta ekonomická situace bude to složitý. A nebyl jsem to jenom já, ale spousta lidí. Vím, že jste se bavili se spoustou lidí a to myslím, že je strašně důležitý. Tak já mám pár slajdů, pár obrázků a potom si budeme povídat normálně. Tak mě často přišel ten, já jsem byl tady v ústředním krizovém štábu a potom v jeho skupině ekonomickém poradním týmu. A ústřední krizový štáb mi často přišel takto, že ten orgán řešil spoustu složitých akutních věcí. Často šlo o to, aby něco někde neuteklo. A vlastně často jsem tam viděl veliké nasazení a snahu. To bylo fajn, ale občas to také vypadalo takto. A tím chci říct, že ve chvíli, když se třeba přestalo něco dít, taková ta akutní fáze, tak najednou ten tým se nesnažil vybudovat ten systém pořádně ve chvíli, když třeba možná se to vrátí, možná přijdou další problémy a že jsme v určitou chvíli spoléhali více na štěstí. A potom také občas bylo vidět, že zatímco v něčem v té operativní části, něco někam převést, tam si myslím, že fungovaly výborně, v jiných částech, které se často týkaly toho, co mě tam, čemu já jsem se tam věnoval nejvíce, to byla ta kapacita testování a podobné věci, že vlastně byl každý zvlášť a moc si navzájem ty členové nedůvěřovali a nepředávali si informace. A to je hrozně důležité a potom kvůli tomu některé věci nefungovaly a doteďka nefungují. A ve skutečnosti by to mělo vypadat asi takhle. To znamená, potřebovali bychom vybudovat, ať už v tom testování, nebo zachycování té nákazy, nebo nakupování materiálu, nějaký, já pořád držím tu linku toho zemědělství s těma krávama. Velmi pružný systém, který ví přesně, kde se co děje, ale zároveň využívá všechny možné technologie. Když nějaká firma má nový přístup, tak toho využijeme. A to je něco, co si myslím zatím nedařilo a je potřeba, aby se to změnilo. Taková ta základní věc, která mě tam zajímala nejvíce a potom více a více lidí v tom krizovém štábu na to poukazovali, byla právě ta problematika té nejdříve kapacita testování, teď se tomu říká chytrá karanténa. Chytrá karanténa první generace a teď se mluví o druhé generaci. Ta druhá generace to má být, že budeme schopni testovat více a budeme schopni dohledávat daleko více nakažených. A já musím říct, že i z toho vnitřku vůbec nevím, jestli něco takového existuje a funguje. Každý týden se ta chytrá karanténa druhé generace odkládá o týden, a už to je tak mnoho týdnů. Takže ta první generace funguje, hygienické stanice nějak fungují, ale ta druhá generace, která má právě zapojit tu e-roušku do toho, call centrum a další věci, tak to dost možná nefunguje. Myslím, že na tom dělají skvělí lidé, doufám, ale vlastně nic nevidíme zvenku. My nejsme schopni to kontrolovat ani vlastně z toho ústředního krizového štábu. Takže tohle je jeden velký cíl do budoucna, že je potřeba tedy mít veliký systém, který je schopen dohledávat velmi rychle ty nakažené, testovat je, být schopen testovat až třeba 50 tisíc, provádět až 50 tisíc testů denně. Je potřeba mít vysokou záložní kapacitu. To, že teď se nic neděje, vůbec neznamená, že se třeba za 2 týdny nebo možná za 5 měsíců něco špatného zase nestane a nevrátí. Vlastně před těmi 3 měsíci se stalo, že z 50 na 500 nakažených denně to trvalo asi 10 dní, než to narostlo. Je potřeba být připraven a pak právě, jestli na něčem takovémhle pracuje 1000 lidí, tak to může velmi lehce zachránit 1000 životů. Tohle je něco naprosto zásadního a myslím, že to teď je velmi, velmi podceňováno. Je potřeba vybudovat důvěru toho systému. Nyní tu e-roušku třeba skoro nikdo nepoužívá.
A možná, že to je i způsob, co byste mohli s tím pomoct. Třeba dokážu si představit, že v rámci svých sítí si ji všichni nahrajete a postupně to začnete šířit mezi ostatní. My jsme, to jste možná i viděli v médiích, měli jsme problém s tím, aby jsme dostávali data. I my v těch ekonomických poradních týmech, ale ve skutečnosti data by měly být, co se děje, to znamená, kolik je nakažených. My víme, kolik je natažených, ale vůbec jsme nevěděli třeba, kolik z těch testů bylo prováděno na těch nakažených a kolik na nových lidech. Vlastně úplně základní věci nebyly k dispozici. A ta data by měla být k dispozici pro celou veřejnost, protože možná statistik z Ostravy na něco přijde, nebo podnikatel z Kolína na něco přijde. Že čím to bude otevřenější, to je jiné, než když jste ve válce proti nepříteli, podívá se, jaké máte informace, tak se adaptuje. Ten vir se neadaptuje. Tohle je naprosto zásadní. A já teď cítím trošku tíseň, že vlastně nevíme přesně, co se v tom systému děje. Takže je potřeba vybudovat takový systém, mít naprosto jasná ty ukazatele, které budeme sledovat, jak to funguje. Kolik lidí jsme schopni testovat denně, kolik lidí jsme schopni dohledat do jednoho dne, otestovat do jednoho dne a tak dále. A je potřeba dělat zátěžové testy tohohle systému. My teď každou, já myslím, že to je první středa v měsíci, slyšíme sirény. A to je často kvůli tomu, že před 300 lety, 200 lety, 100 lety jsme měli problém s požáry. Nebo něco takového. Tak pořád děláme zátěžové testy. Na něco takového archaického často. Banky od finanční krize před 10 lety jednou za pár měsíců dělají zátěžové testy, když náhodou cena nějakého aktiva klesne, jestli ty banky to vydrží. Vlastně bychom měli dělat stejnou věc, zátěžové systémy na tento naprosto zásadní systém. A tady u toho bych chtěl říct, že já jsem byl jenom takový jako malý jako součást skládačky v tom ústředním krizovém štábu. Bylo spousta mých kolegů z CERGE, spousta vědců, který o tom testování hodně mluvila, a spousta z vás taky. Vím, že jste podávali ty návrhy, dejte data vědců, mají další věci. A jenom abych mluvil já, tak někdo povolanější, tady si přečtěte. Včera jsem se zeptal Jana Konvalinky, prorektora Karlovy univerzity, co bych tomu mohl říct. A to je člověk, který si myslím, že udělal v současné, v té krizi, kromě vás politiků, z nás, řekněme, vědců skoro nejvíce. A on, když něco děláte pořádně, tak vidíte, že to prostě lidi si skutečně toho všimnou. Olga udělala obrovskou práci a on prostě ji chválí za to, že je obrovsky pracovitá, inspirující. A mně se líbí, jak píše zdvořilá neústupnost. A potom další věc, která si myslím, že ten ústřední krizový štáb nebo vůbec to řízení nebo pomáhání z krize, co musíme dotáhnout, je, a co zatím skoro vůbec není, když je najednou potřeba něco nakoupit, viděli jste to s nákupem ochranných pomůcek nebo něco takového, tak v tu chvíli nebyl připravený systém, tak to bylo děláno hodně tak jako ad hoc. Ten ústřední krizový štáb na to nebyl připraven, já myslím, že se tam ty lidi snažili, ale vlastně lecos nešlo a myslím, že ta jako práce by se dala udělat daleko, daleko lépe. Takže kdyby bylo něco, já vím, že se hodně dlouho mluví o něčem jako centrálním nákupu. Pořád to nefunguje, centrální státní nákup, ale centrální krizový nákup by mohla být skvělá věc. To znamená, aby stát něco koordinoval, ale využíval ty decentralizované kapacity. Když se někde objeví podnikatel, který najednou umí něco vyrobit, během týdne je schopen přezbrojit, tak ten stát by měl být schopen ho využít. A tohle to nejde. A možná, že se to týká, mně by se hrozně líbilo, kdyby stát celkově, jako každá velká korporace, pracuje dlouhodobě se svými dodavateli. Kdyby stát měl třeba, řeknu příklad, pražské metro, často, když je malá stavební firma, tak vůbec se není schopna dostat do těch tendrů. Vím, že se to teď mění, ale před 10 lety to tak bylo, nebo na dálnice. Kdyby stát měl postupně nějaký systém, že si schválně bude spoustu dodavatelů zkoušet, když udělají dobrou práci, tak se posunou na větší práci, na větší zakázky a tak dále. Postupně s nimi takhle pracovat. A pak, když ten vztah bude nastavený, tak je,
tak je daleko lepší potom, když to je kriticky potřeba během týdne dvou, tak to využít. Já vím, že právě Piráti a Starostové jste dělali obrovskou práci decentralizovaně, ale ten centralizovaný krizový štáb to občas nebyl schopen využít. Potom ta druhá část, tam vlastně myslím, že ten můj přínos takový největší byl ten ekonomický poradní tým. Ten vypadal už spíš takhle, teda my jsme často tím, že všechno bylo přes videokonference, tak já jsem tam nechtěl dávat obrázek v pyžamech, ale to možná by se hodilo víc. Tak tam jsme si tak jako kultivovaně povídali, občas teda někdo vůbec neposlouchal, ale to je tak normální, že tomu, komu to povídáte, o to třeba nemá zájem. Ale potom více a více to vypadalo takhle. Myslím, že na začátku ta vláda, že se nám podařilo trošku pomoct tím základním směrem, že to nebylo jako před 10 lety ve finanční krizi, když třeba některé vlády nepomáhaly vůbec, některé až moc utrácely prostředky, tak teď se nějak jako skoordinovali, co by bylo potřeba udělat. Ale v jednu chvíli se stalo to, že vláda, zejména řekl bych ministerstvo financí, začalo chrlit strašně moc nových návrhů. A já v jednu chvíli už jsem se ani nevyznal v tom, co tedy platí, co ne. A spousta těch návrhů byla kontraproduktivní, takže později to začalo vypadat přibližně takhle. Jenom kratičce k tomu, co jsme říkali s tím týmem v první fázi. To byla ta fáze, když bylo všechno zamčené, zavřené, tak jsme říkali, že skutečně stát musí být aktivní, že ve chvíli, kdyby se zpřetrhaly zejména ty zaměstnanecké vztahy, tak i když to bude trvat jenom chvíli, tato fáze, tak potom bychom to zpátky mohli budovat leta. Takže jsme říkali, že hlavně cílit na to, potřeba, aby firmy měly hotovost, aby domácnosti měly hotovost, cílit na udržení zaměstnanosti a nezničit finanční systém. Říkali jsme, jak to je potřeba. Ta pomoc musela být rychlá, protože ten zásah byl opravdu naprosto zásadní a peníze, které nepřišly rychle, tak potom později už nejsou užitečné. Bohužel, co vidíme, že se děje, tak něco přišlo, ale spousta z těch pomocí pořád ještě nejsou dotažené a ještě nepřišly. Ale zároveň my jsme si uvědomovali limity omezení státu a i omezení naše státu. A vlastně věděli, že ty věci musí být hrozně jednoduché a plošné, protože často cokoliv složitějšího by bylo těžké administrovat, a že to jsme viděli v těch covid úvěrech. Že nakonec, když se to udělá složité, tak to vůbec nedopadne. Tím jsem chtěl říct, že jsme často vůbec neměli data, takže jsme museli být takový ten Sokrates, který říká, vím, že nic nevím, a to nám i potom radí v tom, jak postupovat. A že vlastně by bylo ideální, kdyby spousta věcí byla krátkodobých, protože my jsme na začátku dubna vůbec nevěděli, jak se ta situace bude vyvíjet, takže jsme radili, aby se nic neříkalo na půl roku dopředu. U něčeho se to povedlo, u spousty věcí ne. Takže jsme nastavili takové ty základní kategorie, co se má dělat. Bohužel, vlastně ten cíl byl, aby vypadalo takhle, aby jsme postavili jednoduchou žárovku, která bude svítit, ale když se pak tomu přidávaly všechny možné podmínky, pamatujete si třeba, jak to vypadalo s pomocí OSVČ, jak se nastavovaly všechny limity, každý den to bylo jinak, pak se zjistilo, že dohodářům se třeba nepomáhalo a tak dále, což zase musím tady poděkovat Pirátům a Starostům, že pomoc, taková ta plošnější dalším rodinám, že za to jste velmi bojovali. Takže pak, když stát k tomu přidával různé obrtlíky, tak nakonec některé ty věci dopadly tak, že nefungovaly. Ale některé ano. V té novější části, tam právě teď se obávám, že už jsme právě v té situaci, že vláda toho vymýšlí až moc. Řeší se zrušení daní z nabytí nemovitosti, což vůbec nemá se současnou situací nic společného, akorát to zase trošku stíží státnímu rozpočtu a peníze se dávají přesně tam, kde likvidita lidem nechybí. Když někdo nakupuje nemovitost nebo prodává, v tu chvíli mu likvidita nechybí. Nemá zrovna problém s tím, že by přišel o všechny peníze a nemůže si koupit chleba. A těch věcí je spousta. Řešíme jaderné elektrárny, řešíme limity na procenta českých potravin v supermarketech. A ono vlastně, když se ale podíváte, co říkají ekonomické modely, tak ekonomické modely teď neříkají, že my musíme být nějak vizionářští. Říkají, že asi 60% toho očekávaného poklesu bude způsobeno nejistotou. Prostě, že
podnikatelé nebudou najímat lidi, protože nevědí, co bude za 5 měsíců. Investoři nebudou investovat ze stejného důvodu a tak dále. Takže hlavní vlastně ta doporučení nejsou nějak hluboká, ale je naprosto zásadní se zaměřit na snižování nejistoty a nějak ten systém zpátky rozehřát. A to snižování nejistoty, ta základní věc je zase vrátit se k té chytré karanténě. To znamená, když budou podnikatelé dopředu vědět, když se zase něco, nejen podnikatelé samozřejmě, ale všichni, když se zase něco stane, epidemie se bude vracet, tak budeme schopni to odchytávat lokálně. Proto je to naprosto zásadní. Je potřeba dotáhnout ta opatření, udělat podmínečné plány, aby firmy věděly třeba, když se to vrátí v říjnu, my dostaneme přesně takovouhle pomoc. Vlastně, aby všechno bylo jasné. To snižování nejistoty je teď naprosto zásadní. Je zásadní mezinárodní spolupráce. Pak jsme taky říkali, že je důležité pomáhat malým a hlavně mladým firmám. My teď vidíme, že některé firmy krachují, ale zároveň o tom se už nemluví, žádné nové nevznikají. A často ty mladé firmy, nenutně ty největší, ty mladé firmy ženou růst nejvíce. A je důležité, když bychom chtěli stimulovat ekonomiku, tak využít rozpočty obcí. O tom se můžeme potom popovídat, proč. A vlastně se děje bohužel trošinku pravý opak. Mluvili jsme o dalších v tom týmu, o dalších opatřeních. A vlastně nám přišlo důležité dělat je krátkodobá a nedělat ty věci dlouho, protože těch problémů teď s tou akutní situací máme hrozně moc. Kdykoliv začneme diskutovat dlouhodobou věc jako jadernou elektrárnu, o to menší čas máme na to dořešit covid úvěr, který pořád ještě nefunguje. Kdyby jsme neřešili jadernou elektrárnu, možná fungoval o 2 týdny dříve. Kdyby jsme neřešili daň z převodu nemovitosti, možná o další 2 týdny dříve. A zase tady u toho bych chtěl poděkovat, že vím, že jste prostě odvedli spoustu práce v těch pozměňovacích návrzích. Viděl jsem, jak jste mluvili, ať už to bylo SmartWings, ten Loss Carry Back, nebo aby pomoc celkově byla širší, samozřejmě u obcí, v Lesčem se spolupracovali a to mi přišlo super. Vím, že se spoustou z mých kolegů jste se bavili, ať už to bylo přímo od nás CERGE nebo někde jinde, a to my jsme si cenili. A zase, abych sám jenom neříkal, tak teď, když jsme u ekonomiky, tak jsem se včera zeptal Ondry Krátkého, co k tomu má, a ten zase pálil, jednak samozřejmě, řekněme více lidí, ale přímo o Honzovi Farském mluvil. A zase, když si všimnete, přestože ti dva pánové vůbec nebyli skoordinovaní, byli to jediní dva pánové, kterých jsem se zeptal. Ondra Krátký, to je, vidíte, spoluzakladatel a ředitel Liftaga. Je to jeden z nejúspěšnějších startupistů v Čechách, budoucí biznisová hvězda nebo už současná biznisová hvězda. A zase si obrovsky cením pracovitosti, určité pokory a přijde mu inspirativní Jan Farský. A říkám si, že ve chvíli, že to neslyším úplně často, když politici jsou inspirativní, tak je to super. A já opravdu musím říct, že za ty 2 měsíce, že mě to nalilo do spolupráce optimismu dožil, tak jsem za to chtěl poděkovat. Jednak jsem viděl, jak my třeba občas někde něco navrhneme, pak se něco stane 24 hodin potom a vy buď, že jsme si povídali, nebo naprosto nezávisle jste měli najednou 15 stránek interpelací nebo spoustu detailních poznámek k tomu, tak to bylo skvělé. No, často jsem volal Petrovi Gazdíkovi, Jakubovi Michálkovi, tamhle vidím pány Třešňáka a Kolise, kde vidím je poprvé v životě, předtím jsme mluvili přes Mumble vždycky a bylo to inspirativní, jak říkali oba pánové. No a taky jsem viděl, že si myslím, že ty specialisté nebo my odborníci, že i v krizi můžeme být velmi užiteční. Předtím jsme si často psali věci, články, vědecké projekty na dlouho dopředu. Spousta z nás naskočila na něco takového akutního, protože nám to přišlo zásadní. A vlastně jsme viděli, že ta práce může být užitečná. Jednak co navrhovat, že to může udělat velký rozdíl, ale taky, že zdůrazňovat, co asi fungovat nebude. Že ty věci, které jsme se snažili navrhovat, byly, řekněme, nějak podložené a tak dále. A v tom mi přišla hrozně důležitá ta spolupráce. Že my
my vědci, my jako bereme, když už máme nějaké myšlenky, tak ty myšlenky jsou k dispozici veřejně samozřejmě, ale často máme pocit, že se nás politici neptají. Máme pocit, že když se nás neptají, takže to ty politici možná ani nemyslí tak úplně vážně. A proto zase chci poděkovat tady za to. A potom je druhá věc, někdy se zeptají, ale už jako to neodpracují tak, že by nevzali, že neberou vážně to, co říkáme. A tady jsem zase z toho měl výborný dojem. Takže ta spolupráce mi přišla výborná. A potom nakonec, jak jsem říkal, že v tom ústředním krizovém štábu, že tam třeba nefungovalo dobře tu chvíli, že my jsme nedostávali od té části, který se zabýval chytrou karanténou, žádné informace, přestože jsme byli součástí toho týmu. Možná, že tam všechno fungovalo naprosto skvěle, ale prostě nám nedůvěřovali. Když není důvěra, tak ty věci nemůžou fungovat výborně. Proto mám velikou radost, že Starostové a Piráti, že spolu spolupracujete, že jste udělali spoustu dobrých věcí, ale ta důvěra se musí budovat. Takže držím palce a to je tak ten vlastně jediný způsob, jak tu Českou republiku posunout dál. Tak díky za to. To je všechno. Tak jestli můžu poprosit, rozsvítíme, asi bych ten projektor už taky vypnul. Tak díky za shrnutí. Já bych měl dvě otázky, asi můžeme se poptat. Ještě bych jenom chtěl říct, že jestli něco fakt dobře fungovalo a nemáme tady kolegy z opozičních stran, tak zejména v těch otázkách té efektivní pomoci, kterou my jsme prosazovali, to rychle, pokud možno jednoduše, bez komplikací a pokud možno plošně, takže tam se nacházela vlastně i ta konkurence, která tam jindy docela jako funguje, kdo to odprezentuje a i v tom obsazování toho štábu. Ta konkurence jak se jako chvilku to brzdila, takže jsme mohli předstupovat jako opoziční politické strany, skutečné opoziční politické strany s těmi ekonomickými návrhy a ty návrhy přicházely vždycky s podporou všech a dokonce to bylo i tak prolinkovaný, že dokázali představovat zástupci těch stran i ty návrhy a tu logiku za těmi návrhy, ačkoliv nebyli tou stranou, která do toho společného půlu ty věci přinášela. A taky mi přišlo dobrý, že se často jsme se opírali i o podobný lidi, nejenom o Filipa. Takže myslím si, že to bylo velmi přínosné. Doufám, že v tom budeme pokračovat, protože i v přípravě, co dělají Starostové, i třeba v tom plánu, který my jsme teda nějak vydeployovali, já tady nebudu dělat mu reklamu, to budou samozřejmě, ale máte podobné věci, tak tam ty otisky, zejména lidí, který mladých ekonomů nebo moderních ekonomů, tak jsou tam, jako vidět, tam mě v těch vládních postupech silně chyběly. A já bych se chtěl zeptat na dvě věci, ale jako faktický. Když ta vláda a i pan ministr dlouhodobě vystupovali právě o tom systému toho zapojení. A v médiích byla laboratoře při institucích typu lékařské fakulty. Jsou připraveny, máme tady metodu 2000 denně. Jo, přes 250 firem oslovovalo ministr, ne prodejců roušek, jo, těch byly stovky pak už, že jo, ale oslovovali firmy, jak ministerstvo vnitra, tak ministerstvo zdravotnictví a někdo dokonce přišel na krizový štáb. Proč fakticky mezi tím slovem a tím činem se to jako nestalo. Proč dnes vystupuje pan předseda Hamáček, že musíme být tolerantní, nemáme jezdit na Tajván, jo, protože by nám mohli zaříznout dodávky zdravotních pomůcek. Když je květen a o spolupráci s českýma firmama, ať jsou to Severočeši, nanotechnologie, Báňská univerzita, přece se hovořilo na začátku března. Jo, stejně tak laboratoře proti koronaviru, velká akce, internetová zapojení laboratoří, to jako to tam padalo pod stůl, nebo kde tam jako se ztratila ta páka přenosu té spolupráce. Protože to mě ty decentralizované modely, i vy o nich píšete v rámci třeba publikací CERGE, a proč tohle to prostě nezafunguje, když to tam leží na tom stole? Je to tou nedůvěrou, jo, nebo... Jo, já myslím, že tohle je zásadní otázka. Já částečně nevím ta odpověď, což myslím taky říká lecos. Já co jsem viděl nejvíc, bylo zapojení
do toho systému testování těch laboratoří proti koronaviru. Laboratoře proti koronaviru, to byl projekt akademických laboratoří, bylo jich asi 80, měli kapacitu testování asi 3500 testů denně, což byla přibližně třetina toho všeho, co jsme měli, a byli to všechno dobrovolníci. A vlastně byl obrovský problém přesvědčit ten systém, ten státní aparát, aby je využíval. Takže mě každý týden bylo řečeno, ano, zítra už jim dáme nějaké testy, a vlastně první týden se to nestalo, druhý týden, čtvrtý týden se to nestalo, až prostě jednu chvíli, když máte dobrovolníky, tak oni už se pak na to vykašlou a začnou ty laboratoře používat na věci, které používali už předtím. Takže tohle byl problém. Mně přišlo, že ten, to byl myslím, že centrální řídící tým, se tomu říkalo, co má na starosti to karanténu, testování, že to byl, myslím, že tam mají velmi dobré odborníky, ale je to obrovsky uzavřené, jednak centralizují rozhodování a i centralizují informace. A bych hrozně rád, ani já jako z toho ústředního krizového štábu jsem se nedostal k těm informacím, v ekonomickém poradním týmu jsme také chtěli informace, bylo by skvělé, aby to bylo co nejotevřenější. Já doufám, že to tam funguje, ale vlastně nemám pro to důkazy. A když na něco takového zásadního nejsou důkazy, tak bylo by skvělé, aby se víc lidí na to mohlo kouknout. A mám ještě jeden dotaz a pak už... Pojde. Já jsem se chtěl zeptat a já jsem rád, že jste zmínil Olgu, protože mě Olga Richterová jako překvapila, že jsem čekal, že těžiště její práce je v sociální oblasti, a přitom vlastně bojovala za data pro modely a to testování. A my jsme by měli takovou jako přednášku s lidma od vás z CERGE, z IDEE o modelování. A i v prezentaci toho velkého testovacího projektu, který vláda dělala těmi testy na to promořenost populace, nebo ať už to byl jakýkoliv test v danou chvíli, tak jsme se dívali na modely a jako nám se nepodařilo prodat, proč modelování těch situací i v případě, že chování viru je v danou chvíli neznámé, jako proč pro tu vládu je takový problém s tím pracovat. Jo? Já jsem i požadoval, kam tak, když otevřete školy, jak se to pohne podle vás? A když otevřete školy a lidi budou mít roušky, jak se to podle vás pohne? Mně přišly ty opatření, že jeli čistě na kvantitu, na množství lidí ve veřejném prostoru, který se potkají. A vím, že vy jste vyvíjeli i nějaký API, kam si člověk mohl namodelovat nebo bude moct namodelovat tu situaci. Existuje to, nebo jsou někde nějaký teď modely, nebo jaký byly nejrelevantnější, nebo teď jsou modely třeba, aby jsme se historicky podívali, co vlastně mělo ten efekt, když přijete další vlna, aby se zase celý nezavřelo, jo? Protože ta otázka je furt školy, ano, ne, a na začátku všichni tvrdili, že školy je nejrychlejší způsob, jak dostat 1 400 000 lidí, učitelů a žáků domů. Jo? Ale ke konci už se těma školama tak jakoby jistý nebyly a dokonce si myslím, že i přehodnocovali. Takže je někde teď nějaký API nebo nějaký systém, kam si naleju tabulku a ono mi z toho vyleze nějaký graf? Bych chtěl říct, z té otázky vidět, kolik toho Ivan o tom ví, strašně moc, že já právě v jednu chvíli, když jsem s váma takhle spolupracoval, tak už jsem se jako styděl říkat svoje věci, protože vím, že vy toho často víte, tomhle víc než já, tak postupně. První, Olga, jak si říkal, ta udělala opravdu fantastickou práci. Já jsem tady chválil několik lidí, schválně jsem nechválil vás dva, no, protože to beru, že... Nás nikdo nechválí. Pro vás by to mělo být tak, že kdykoliv je pochválen někdo z vašeho týmu, tak je to pochvala vám samozřejmě. To tak není. Dobře. A teď jsem zapomněl ten zbytek. Modely. Ty modely u nás tým kolem René Levinského vyvíjeli velké epidemiologické modely. Model je něco jako logický příběh toho, jak se může situace vyvíjet. Slabina těch modelů byla a zároveň ale výhoda na to uvědomit si, s čím, na co tady cílíme, že neměl v sobě přesné parametry. My jsme nevěděli, kolik lidí nebo kolik dalších nakažených nakazí jeden člověk. Jak je tohle velké číslo ve školách, jak je velké v práci a tak dále. Ale ty modely ukazovaly, že ve chvíli, když si tam tyhle čísla třeba změníte o trošinku, tak najednou
se může stát ze situace, kterou máme pod kontrolou, obrovský průšvih. Že ty modely jasně ukazovaly, že vlastně můžeme mít štěstí, ale může to být obrovský průšvih a proto právě, když nevíme, tak musíme být bezpeční. Musíme radši se chovat bezpečněji, opatrněji. A potom další věc, jak jsi se ptal na to, jak to vypadá s těmi školami, ono tam je problém, že jak my nemáme data z toho testování, tak my pořád nevíme. Ono vlastně provedlo se spousta testů, já myslím, že asi 200 tisíc, nebo možná ještě více než 200 tisíc testů, ale vlastně tím, že nevíme přesně, kdo byl testován, tak jsme se z toho moc nenaučili. My doteďka nevíme, o kolik je nebezpečnější nechat otevřené školy versus něco jiného. My máme tyhle ty výsledky ze zahraničí, ale každá kultura je jiná, všude se chovají lidi trošku jinak. My jsme potřebovali vědět, jak to funguje v českých podmínkách. To právě ještě je něco, co se musí v budoucnu vylepšit. A pak si říká ještě na konci něco. Jo, a hovořilo se někdy v průběhu, že vznikne rozhraní internetová stránka, kde by si člověk, já bych to rád ukázal jako ve sněmovně těm politikům, co to furt spochybňovali, že jako to je k ničemu. A dělali vlastně z nás blbce, když jsme o tom hovořili v rámci třeba interpelací. A mně přišlo, že se jako nedokázali představit, co na tom můžeš jako vyzkoušet. To je naprosto zásadní, ty modely právě, že se logicky ukáže, co se může stát a třeba, že jeden parametr, když se změní z čísla 1,1 na 1,2, tak najednou se ta epidemie vyvíjí úplně jinak. A když se zeptáte těch lidí ve vládě, jste si jistí, že to číslo je 1,1 a ne 1,2, samozřejmě to nikdo neví. Takže tohle bylo zásadní, ty modely mají doukázat, já myslím, že nějakou apku mají a zároveň vím, že s tím jsou velmi pokorní. Poslední věc, co mi říkali, že teď někde ve světě se vyvíjí na tuhle tu situaci ještě daleko lepší modely a začnou zase je měnit na něco takového. Myslím, že odvedli spoustu práce. Já jsem se chtěl zeptat na něco úplně jiného, ale teďka z toho, co tady slyším, tak mě by fakt ryze v té praktické rovině znamenalo, zajímalo, jak jako vypadalo to zasedání toho krizového štábu, protože z toho, co vy říkáte, tak jste se jako sešli, nikdo vám nedal žádná data a potom někdo přišel s nějakým doporučením, které prostě se jako poslalo na vládu a oni s tím vystoupili večer na tiskovce. Já tomu úplně moc nerozumím. Já jsem ten blbej praktický starosta, který to město ved o povodních. A tam ten krizový štáb měl prostě nějaký patra, nějakou pyramidu rozhodování a ty informace odněkud někam tekly a v nějaký fázi se s nima nějak zacházelo, vyhodnocovali se odborně a na základě toho se udělal nějaký závěr. A mně prostě přijde, že ten krizový štáb jako byla nějaká rada moudrých, ale ještě ani na té radě moudrých jste prostě nedostávali data, podle kterých jste mohli moudře rozhodovat. Fakt jako nerozumím tomu schématu jednání a fungování toho krizového štábu a otázka navazující s tím související. Je teď prostě nějaká aspoň jako trochu snaha o to, abyste se sešli a udělali jste si nějakou fakt profesionální odbornou evaluaci činnosti krizového štábu? Vám může Ivan říct, jak dlouho trvalo, než já jsem dostal vůbec, jak se tomu říká, organization chart, schéma té organizace. Mě několikrát jsem žádal, nedostal jsem ani kontakty na ostatní členy. Takže tam vlastně pravomoci, my jsme tam ani jednou společně nic nerozhodovali, byl to takový jako neformální poradní sbor, který si vyměňoval informace na ty operativní věci, kdy tam byly lidé, ministerstvo zdravotnictví, různé kraje, že to fungovalo dobře. Na některé jiné věci ne, a pak tam byly snad podskupiny. A člověk si tam mohl najít svoji roli. A tomu nikdo nedal. A předtím, co? Tomu nikdo nedal, člověk si sám hledal roli. No, pro mě to bylo, předtím tam nikdo nemluvil o tom testování, tak to bylo, že jsem se ptal každý týden pana Primuly na to testování. Vždycky jsem dostal milou odpověď. Téměř nikdy jsem nedostal to, o co jsem žádal, ale a tak, no. Takhle to bylo vlastně, myslím, že celkově je potřeba, protože krize budou přicházet, my jsme už tak bohatá společnost, že vlastně nepotřebujeme nutně vylepšovat svůj blahobyt v normálních časech. Víceméně všichni se máme dobře, potřebujeme se zaměřit aspoň na těch, řekněme, 10% nejchudších, kteří už mají problémy, ale my ostatní jsme v pohodě. Ale budou přicházet situace jako tadle, kdy opravdu můžeme dopadnout na zadek.
tak bychom měli hodně investovat do toho, aby jsme tyhle situace zvládli co nejlépe. Jednak organizačně celý ten systém mít postaven lépe. Teď, jak jsem říkal, já je nechci kritizovat, já si myslím, že dělali, co mohli, ale ten systém byl rozhodně nepřipraven. A pak ve chvíli, když ale najednou byl čas, tak jsem viděl, že takové to nadšení pominulo. To byl ten druhý slide s těmi stojícími. A teď se scházíte ještě? Je nějaké vyhodnocení nebo něco? Dneska jsme měli videokonferenci, ale to teď si myslím, že to bude jednou za měsíc, za dva. Možná lidi jsme no, no. Tak přišli spoustu lidí taky, abych, jestli máte ještě, dotazy tam... Ještě, pardon, možná k tomu. Zatímco ten ekonomický poradní tým, tam jsme spolu byli v kontaktu víceméně denně, několika hodinové videokonference a tam myslím, že zvlášť na začátku to mělo dopad veliký. Postupně už to bylo ta lavina návrhů až moc a to nešlo od nás. My jsme se snažili to krotit. Díky. Všichni mohou. Já jsem chtěla navázat ještě na to, co říkal pan Rakušan, protože já jako pozorovatel úplně zvenku jsem opravdu neměla přístup k žádné informaci, jenom k tomu, co se mi dostalo. A to jsem pak už přestala sledovat, protože mě to mátlo. Nicméně leta letoucí pracuji jako produkční a producent. A vlastně ten krizový štáb vnímám, nebo jsem si aspoň já představovala, že vlastně je takový produkční tým, který by měl něco řídit. A já třeba tu moji práci dokážu ve svém soukromém životě, protože dělám produkci kulturních akcí, ale já to dokážu naimplementovat na rekonstrukci rodinného domu, protože to je celý čistá zase produkce. Já si jenom potřebuji jako produkční dobrý, že tam vlastně jenom dostatky. A když vlastně chápe ten systém, tak jak vím, že v tom divadle potřebuju technika zvuku, tak jako mám to jako vlastně zpracovaný až do toho finálního výsledku, že se odehraje představení, nebo koncert Rolling Stones, který jsem dělala v 90. roce, vůbec nic jsme nevěděli, ale pokud jste produční, tak to vlastně jako poskládá. A mě by zajímalo vlastně, jestli se dá ovlivnit nějakým způsobem to, aby ten krizový štáb takhle fungoval, jestli to vlastně můžeme jako se strany Pirátů, OK, dejme tam jakoby kohokoliv, ale někdo by tam měl být, kdo vlastně chápe tu produkci, protože já, když tam budu jako produkční, tak mi dojde stejně jako vám, že tam musí být ekonom, pak tam a teď někdo prostě musí dobře vyplyne nějak samovolně, evidentně jsem pochopila, že se tento člen ujme toho, že bude mít dozor nad, já nevím, ten masek nebo na tím, jestli se budou dělat testy. To jako vyplyne, protože on zrovna řekne, že zná romáčku a tam by to mohl udělat. Že to vlastně jako nikdo neurčil dopředu, jestli jako můžeme nějakým způsobem vlastně jako ovlivnit to. Dejte si tam policajta, ale za koho on tam potom půjde? Někdo by měl jako určit, ty prostě policajty jako teda budeš mít tohle na starosti a... Jestli můžu... Jo. To bylo, my jsme vlastně na to i narazili, že jsme furt nevěděli a že jaký má on status, ten Filip tam, jo, jestli, jo, protože NDAčko, já nevím, jestli jste podepisovali, ne, prověrky se neřešili, jo, takže mně to přišlo, že to je takový skutečně jako 30... Já jsem nedostal ani e-maily na ty ostatní, jo. Když jsem o to požádal, ono to vlastně už jelo předtím, než já jsem tam byl jmenovaný, takže už... Já si myslím, že a možná je to i věc pro nás nějaká výzva, protože už Andrej Babiš říká, že se opozice straší druhou vlnou, ale to nemusí být ten covid, jo. Ta společnost nemá tu resilience, se tomu říká, na to má jako pojem, tu odolnost, jako vypnout proud, jsme v loji, jo. Nepůjde internet, jsme jako v loji, může přijít virus... A že na to nejsou nastavený ty procesy třeba schvalování. Já musím říct, a někde tady sedí Jakub Michálek, nebo už nesedí. Jo, my jsme teda, protože to, jak jsme nikam nemohli, že jo, ani do té sněmovny, tak vlastně Filip s náma protrpěl dvakrát týdně pirátský krizový štáb, který jsme takhle postavili. Ano, taky jsme si vzali rozhodovací pravomoce za klub, usnesením na začátku, na tu menší počet lidí, protože tam sypali ty vládní návrhy, lidi byli v regionech s rodinama, naše děti už má spousta lidí, nemohli do školy a byli tam lidi epidemiologové, lidi ze zdravotnictví, Peťa Třešňák za zdravotnický tým a vlastně jsme si to snažili takhle sestavit a koordinátor produkční, šéf analytiků Petr Fojtík, každý týden, kdo má úkoly, jaký jsou termíny. Teď jsme zjistili, že to nejde dělat ob týden, protože
ta situace se měnila ze dne na den. A vlastně to nějak Filip jako říkal, že i ta naše jako pirátská organizace té práce, já to nedělám jako reklamu, jo, jako výrazně překvapivě na vyšší úrovni, než, ale to je strašně smutný. Já se směju. Jo, a já tady nechci, jo, ale prostě podle mě jako je tam ta powerplay, jako kdo to zařídí, no, je Bůh. Ono tam něco bylo. Já jsem do toho vlastně byl jmenovaný až potom, na začátku několik týdnů ten ústřední krizový štáb jel, takže něco základního tam bylo. Ministerstvo zdravotnictví, ministerstvo průmyslu, různé kraje. A myslím, že na ty operativní věci vlastně komunikovali velmi efektivně a snažili se. A možná, že byl právě rozdíl, že oni i navzájem o sobě věděli, měli na sebe kontakty, zatímco pak můj status už možná byl jiný, nevím, ale byla to, jako v tomhle to byla právě škoda, že se nevyužilo toho potenciálu, že tam nebyla ta důvěra, tak. A když jsem to jako připodobnil k těm povodním, tak vím, že je to jako jiný rozměr katastrofy, ale oni byli 97, 2002 a 2013 a po celé republice se to o 100% líp zvládlo v tom roce 2013, protože každý ten starosta už měl v šuplíku ten povodňový plán a muselo ze zákona aktualizovat, dávat ke kontrole, ručit za to, že stavebně bezpečnostní opatření na březích už jsou účinná, zkoušet je po nějaký době, jestli fungují a tak dále. A prostě ta krizová připravenost, a to si právě myslím, proto jsem se Filipa ptal na tu evaluaci, prostě na to jako podrobné zhodnocení práce těch jednotlivých složek, protože to je podle mě jako jediná cesta, jak vytvořit pandemický plán, který bude mít smysl. Já uvádím jako s úsměvem na nartech, že Středočeský kraj měl na podzim roku 2019 pandemické cvičení. A potom paní hejtmanka dává žalobu na záchranářku. Jo. Já jenom jako ukazuju, že si to tam měli někde v těch příručkách. Prostě jako rizí formalita proti jako nějaký skutečným připravenosti, ale tam musí víc toho, že se zhodnotí jako tenhle stav velmi dopodrobně. To jsem se tam snažil naznačit, že něco takového, kdyby se dělalo všude a pořádně, že by bylo užitečné. Teď vlastně ono zhodnotit ten stav, jak jsem říkal, i v tom testování. My pořád nemáme data, nikdo nezapisoval, jestli když je někdo testován, jestli je testován proto, že je nakažený a testujeme, jestli už se uzdravil, anebo si myslíme, že možná se zrovna nakazil. Vlastně nevíme často základní věci. V tom to tak bylo, že myslím, že tam bylo spoustu snahy řešit tu akutní situaci, ale systémově by se to v budoucnu mělo dělat lépe. On na začátku on je ani nikdo nezapisoval, podle mě. A doufáme, teď se něco zlepšilo. Už vím, že první data, aspoň jako interně v tom ekonomickém týmu, někdo dostal. Postupně by bylo dobré tohle zapisovat daleko lépe a vlastně u spousty těch dat by vůbec nevadilo, kdyby byla úplně veřejná. Podle těch dat totiž nejenom, že my se můžeme rozhodnout a dělat analýzy, jaké třeba sektory otevírat, zavírat, ale vlastně může někdo úplně jiný zjistit, že jsme udělali chyby. Já nevím, pan Třešňák může říct, Filipe, když jste tady přehlíd tohle, to by bylo super. Než aby to dělalo pár lidí, třeba největších odborníků, ale všichni my ostatní jsme na tom pak závislí. Mě zarazilo, a to teď nesouvisí s prací asi nikoho z nás, myslím, že to zaznělo březem v dubnu od pana Primuly, když už údajně ta chytrá karanténa běžela, tak on někde řekl, tak už jsme úplně online, už online víme, kde které vzorky byly nabrány a která laboratoř podle kapacity může otestovat. A někde v průběhu toho povídání předtím totiž zaznělo, že se ztrácejí ty papírové popisky u těch přepravek, co vozí ta armáda mezi těma laboratořema, a když tam přijedou, tak zjistí, že tu kapacitu nemají, takže jako vezou do jiný. Jo? Takže vlastně v půlce měsíce dubna neexistovala centrální evidence, nějaká databáze nabraných vzorků, jejich klasifikace a mapování na nejbližší laboratoř, což je velmi smutný. Já jsem jenom chtěl říct zajímavou věc z počátku té pandemické krize, budu ji tak říkat, i když někdo zpochybňuje to označení. Já jsem se potkal, už teda velvyslanci se báli, ale velvyslanec Egypta se nebál, tak měl pozvanou takovou nějakou jako seanci, tak ještě nebyl zákaz se navštěvovat, takže někdo tam přišel. On se strašně divil, a já nevím, jak to zvládnul Egypt. Ale on se strašně divil, co tady všichni jako plašíme. Ty by to asi neprozradili. Protože oni mají, on mi to ukázal, my máme tady ten plán,
A podle to testujeme, dezinfikujeme na ulicích tady ve městě a prostě podívám se tady, vidím číslo tohle a jede se scénář. Jo, a když je to tady jinde a tady to je horší oblast, aha, tak tam se jede jiný scénář. Já doufám, že ta iniciativa toho ministerstva vnitra, a je to i stána Piráti, jsme ty pandemické alerty, co mají třeba na Novém Zélandě, kde to zvládli, ale i ten jako, není žádná zrovna výkvět demokracie, jo? Ale já jsem čekal, já jsem do té doby ten pandemický plán nikdy neskoumal, jak vypadá z roku 2011, ale já si myslím, že přece proto musí být jako návod. Ale z toho lokálu tam jako byly neuvěřitelné diskuze, a to znáte i tady, ale co my jsme měli od starostů? Prostě ten starosta, ať už středně velkého města nebo vesnice, se jako bokem dozvěděl, někde bokem, že na jeho teritoriu je někdo nakažený. A volal, příklad Kolína, pan starosta Kolína, který po mně tam nastoupil, volal, jestli můžou na hygieně potvrdit, že je teda v Kolíně už jako nakažený. Na hygieně mu řekli, já vám to teda prozradím, ale prosím vás, říkejte, že to víte od pana ředitele nemocnice. Jo? Takže on se dozvěděl takhle, že má u sebe nakaženýho. A my jsme potom bojovali za to, aby ty informace o tom, ne aby jsme měli adresu, jméno, ale třeba aspoň lokalitu, odkud ten nakažený je, protože prostě v tom městě může být nějaká sociálně vyčleněná lokalita, problematická, kde ty lidi třeba nedodržují i obvykle hygienické návyky a tam by to opravdu hrozilo obrovským problémem pro to město. A ta hygiena to odmítala. A to si Půta v Libereckém kraji prostě vymohl s tím doktorem Valentou, že ten doporučení, nedoporučení mu to prostě jako hejtmanovi dával a on to poskytoval těm jednotlivým starostům, který měli v něj spojku. Ale prostě tady jako nefungovaly takovýhle elementární věci a byly tady dohady, dennodenní dohady, jaká informace se může poskytovat, nesmí poskytovat a jako a byla to debata na vesnici, budou někoho jako linčovat. Ale já jsem se bavil se starostou té malé vesnice, on říká, co já mám dělat? Mě volají z nemocnice, kde ošetřují dítě z mý vesnice, jestli můžu potvrdit, že tam máme covid. No, já to vím jenom jako sousedský drb a jako týden mě nebyl schopný nikdo poskytnout žádnou informaci. To je jenom ukázka, jak v té praxi, jako říkáte data, ale jako, jako ty nejjednodušší informace prostě nepropadávaly na ty místa, kam měly, aby se mohla udělat nějaká jako místně příslušná opatření. A to je strašně špatně. Tak já budu... Tak budu na střídačku z bloku. Tak asi. Já jako starosta to chci potvrdit, protože my to měli v Praze, ani jsme nedostali to na oficiální informaci. A zřizovatelé školek a škol jsou obce a městské části. A na naše bedra bylo přesunuto rozhodnutí, kdy je zavřen. A bez těch informací, jestli tam máme jednoho nakaženého nebo 100 nakažených, to je jako řídit auto ve velké rychlosti a mít zavázaný oči. A to si myslím, že bylo až jako nebezpečné, že nám to odmítali říct. A druhá věc je, a to je asi i oblast Pirátů, to je ochrana osobních informací. Ve chvíli, kdy to pondělí nebo kdy to bylo, se doporučilo, ať seniori nevycházejí a my jsme začali řešit, jak jim zajišťovat nákupy a kdo je doma sám. Tak jsem chtěl z evidence obyvatel vědět všechny lidi nad 80, pak jsem chtěl podle čísel popisně zjistit lidi nad 70 let, kteří jsou ale doma sami. A když jsem se ptal našeho GDPR přidělence, nebo jak se jmenuje, tak mi řekl, to nemůžem, to v žádném případě. A když už jsem měl nějakou sjetinu těch lidí, kteří jsou jakoby ohrožený a chtěli jsme jim nabídnout pomoc a řekl jsem, máme tady 50 skautů, oni to obejdou, tak mi řekl, že jestli jim dám ten seznam s těma jménama a s těma adresama, že mě zavřou. Takže jako prostě vůbec tady legislativa nebyla připravena na takovouhle věc a dalo se to překonávat jenom vlastně porušováním zákona. Se nahrává. Takže i otázka je nakládání s těmi údaji v případě, OK, já se tady poznamenávám, protože to může být problém znovu. Teď jsme dále měli z druhé části, a spíš bych na toho Filipa to mířil, to je vzácný statek zde. Musím přeformulovat tu otázku. Běží mu grant velký, který přerušil. Aby na vás byl Pavel Smažík, stan Praha 4. Jedna z mých prací je zásobování zdravotnickými potřebami, takže mě vlastně už poměrně v počátku vyděsilo to, že jsme dostali zakázáno prodávat roušky jinam, než jenom zase zpátky státu, který je následně nedodával. Stejně tak mě vyděsilo, když ze záchranky kolegyně volala, že oni žádný pomůcky nemají, to znamená, nemůžou vlastně bezpečně jezdit za těma lidma.
pak mě vyděsilo, když ministerstvo vnitra vydalo leták, na kterém doporučovalo občanům volejte na 112 a všichni pracovníci záchranky říkali, ježišmarja, hlavně nevolejte na 112, my tady musíme zachraňovat bouračky, porody, infarkty a nám sem volají lidi, že je asi bolí hlava a možná mají kašel. A my nemůžeme říct, ať nás neotravujou, protože zase jsme nahrávaní a musíme se o to starat. A pan ministr rozdal všem lidem leták, na který napsal, volejte na 112. To nejenom, že nepomáhá, ale ještě trestuhodně škodí. Další věci, kdy já jsem se dostal ke studiím, kde bylo poměrně jednoznačně vyčísleno, jaká aktivita způsobí eliminaci jakého počtu lidí z toho oběhu viru a jaký bude mít ekonomický dopady. To znamená, kdy vlastně teď se tady pořád bavíme jenom o lidských životech, ale vůbec se nebavíme o penězích. Ale mě zaráží, že někdo neudělal jednoduchou analýzu, kolik bude stát, když odsloníme tyhle lidi, kolik bude stát celou společnost, když odsloníme tyhle ty lidi. A vlastně podle toho by se relativně snadno dalo řídit, co si stát může dovolit, protože jestli jsme vyhráli tu bitvu o zdraví, tak to vypadá, že jsme jako rozhodně prohráli bitvu o peníze a doufejme, že ta válka o peníze nedopadne úplně fatálně. A pak jsem si přečet článek se šéfem nákupu na ministerstvu zdravotnictví, který se tam na stránce A4 chválil, jak jsou strašně šikovní, protože věc, kterou nikdy v životě nedělali, jim trvalo necelý 3 týdny, aby zjistili, kde se kupují roušky. Což jako mě samozřejmě úplně děsilo, když existuje x desítek firm, které mají desítky let zavedený systémy, kde zdravotnický pomůcky nakupují. Takže já z toho usuzuju, že neschopnost ve vládě a jiným podřízených organizacích je nespochybnitelná, když odsloním to, že pobytuje každý generál a všichni víme, co se mělo udělat, tak prostě jsou věci, které byly jasné, co jsme udělali a co jsme neudělali. A potřeboval bych, jestli by mi někdo z vás vyvrátil, že byla intenzivně kombinovaná se zlou korupční vůlí. To znamená, že to nebyla čistá neschopnost, ale že bohužel... Necháme to na Filipa nejdřív. Bylo jedna z těch věcí, které nás do toho strašného průšvihu uvrhly. Jo. Já jako nedokážu si s vší svý představit, že někdo je tak neschopný, aby dělal to, co dělal naše vláda. To nesedíte ve sněmovně. Jako. Ne, dobrý, ne, ale tak Filip. Ne, tak to je, to tady nemůžeme zde tušit, že by tam byla nějaká jako politická vůle. Tak, jo. Já k tomuhle nemám co říct, já se vždycky snažím předpokládat to lepší, takže korupce by byla to poslední, co bych já předpokládal. Dokážu si představit, že vy všichni jste v tomhletom... Jako, jsme v tom zběhlí. V téhle profesi toho viděli víc. Já jsem tam jako viděl lidi, co se snažili. Často jsem slyšel něco, co sám jsem si říkal, že si myslím, že to funguje jinak, než říkají. Zároveň vím, že prostě tedy komunální politici od vás nebo někde jinde dělali ty věci lépe a pořádněji, ale zároveň jako tohle hodně vybírá jako vyhýbavá otázka, odpověď ode mě, ale vlastně kvůli tomu, že vím, že kdybych já seděl na jejich místě, tak na rozdíl od těch starostů, který by to třeba udělali líp, tak já vím, že bych to líp neudělal. No. Ale a mohl bych, pardon. Vy nejste na té pozici, že byste se nehodl stát premiérem a ministrem vnitra a nákupu. Tam jsou zároveň otázky. Třeba jsem posílal životopis na všechny 3 věci. No, takže já jsem viděl spíš jako ten externí pozorovatel, že tyhle věci nefungují perfektně a proto jsem to tady hned zmiňoval jako tu druhou věc, že mi to přijde, že tam je určitě obrovský prostor to zlepšit. Jaké konkrétní důvody byly tentokrát, že prostě přišli do systému, který nebyl připraven, což na tu vládu taky padá, taky měla čas prostě připravit ty věci, ale není jasné, jestli právě. Jestli můžu náš politický vhled, a já nechám i... Já si nemyslím, že všechno bylo a priori špatně. Jo? Třeba ekonomicky, když se bavíme. Jo, tak ty školy a ten řez těch dětí nad určitý věk,
Jo, jako tím, kolik lidí dostanu ze setkávání, cestování veřejnými prostředky, takže tam jsme i tu logiku při těch výpočtech viděli. Ale tady to říkal i Filip, ty věci se děly strašně pozdě. A protože v té politice, my jsme tam seděli s Vítkem Rakušanem na tom kólu u Vondráčka v jednacím sále ANO s tím premiérem. A tam ty věci jednoduše, jo, máte SROčka, tyhle, jo, to tam zaznělo. Já nevím, něco si psal premiér. Ale ta touha prezentovat se jako řešitel té situace, to byl ten důvod, proč nevznikl ústřední krizový štáb hned. Proč to ved premiér, jo, a plus ty konference. A když prostě něco děláte, něco, tak nemáte čas dělat něco jiného. A jestli je vrcholem dne, 3hodinová prezentace tisková a 5 rozhovorů, jo, a máte být zodpovědný za to řešení. Hmm. Takže já si myslím, že tam spíš bylo, a protože dlouhodobě ta vláda má hodně PR jako tlak spíše než skutečný výtlak i v legislativě, když se podíváme před krizi. Tak to bylo jeden z důvodů, ta sebeprezentace, to byly ty boje Hamáček, Adam Vojtěch. A druhá věc, kterou si myslím, že nešla udělat jinak, ale je to vina zejména promrhání nebo plýtvání penězi v době konjunktury, bylo, když jsme se podívali na země, které zdravotně to zvládly hůře, tak tam byla instantní pomoc cash flow v obrovské míře do celé té ekonomiky, těm zavřeným podnikům a těm rodinám. A současná vláda neměla kde ty prachy vzít. Oni neměli rezervní fond někde, kde by si šáhli. Jo? Tak nakonec se půl milionu našlo, to znamená ty prachy. Jako, jo, ale toto Německo, tut, jo, jako... Paní Merkelová první, co bylo, že si stoupla před mikrofon a řekla, slibuju vám, že kvůli koronakrizi nezanikne v Německu ani jedno pracovní místo. Je ta, která měla cenu 100 milionů euro v panice, který by ty firmy jinak měly a v propuštěných lidech. Ještě k tomuhle já jsem chtěl říct, že já jsem tak obšírně odpovídal na tu část o těch nákupech, ochranných pomůcek. V té ekonomické části, tam to je jinak. Tam si třeba myslím, že na začátku to zavření, tam se s tím počítalo, ale zároveň se vědělo, že obrovská nejistota. A takové ty základní odhady byly, že fakt to může velmi lehce dopadnout tak, že když se to nezavře, takže že zdravotní dopady a i ekonomické dopady budou obrovské. Potom, to vlastně jedna z věcí, která je nespochybnitelná. Přesně, to si myslím a vlastně i za to jim tleskám, jsou země, ať je to Bělorusko, Rusko, Tadžikistán, částečně USA, které to ignorovaly, ty problémy, tak tady tohle bylo fajn. Ale pak ta druhá fáze, už jak říkal Ivan, že to bylo leco bylo pomalé, pak strašná spousta různých nápadů, ono to pořád pokračuje, pořád těch nápadů. Vy jste říkal, že jste byla zmatená z těch, já zevnitř jsem z toho taky už byl zmatený a v jednu chvíli už jsem nedokázal to sledovat. A tak toho bylo hodně a vlastně i třeba je vidět na tom, jak byl postaven ten nerv, on vzniknul ten ekonomický poradní tým u středního krizového štábu, to vlastně ustavil pan Hamáček a ten tým vlastně si myslím, že udělal spoustu práce a byl tam jako dobrý tým a myslím, že to bylo i jako vaše velká práce, že jak jste doporučili ekonoma, tak začali přemýšlet najednou, že prostě nějaké viditelné ekonomické těleso, ale vlastně teď už my jsme skončili včera a nahrazeno nervem, a vy jste se ptal na korupci. Já vůbec nevím v té ekonomické části, jestli byla korupce. Ale co my jsme se snažili, právě aby nebyla možnost na to. Takže my jsme pořád všechno tlačili, aby vláda pomáhala, nebo stát pomáhal hlavně malým firmám, protože na ty velké tam není důvod, aby stát pomáhal, protože už banka se s tou velkou firmou dokáže dohodnout. Pro banku je vždycky jednodušší vymyslet, jestli půjčit jedné škodovce, anebo věnovat čas a půjčit tisíce malým firmám, které dohromady dají stejný objem. Potom jsme třeba hodně mluvili o novém zákonu pro Českou národní banku, které se dalo daleko větší pravomoci, že můžou i nakupovat od nebankovních institucí. To vůbec nebyla kritika současné České národní banky. Já myslím, že Česká národní je úplně výborná instituce, ale ve chvíli, když by měla takovéhle pravomoci a může to vedení jmenovat prezident, může za pár let tam sedět úplně jiný lidé. A neříkám, že souhlasím zrovna s těmi všemi, co tam teď. Já myslím, jako instituce to funguje velmi dobře, ale bylo by to nebezpečné, že vlastně ta pravomoc by mohla
neuškodí, kdyby začali nakupovat pohledávky Home Creditu a Agrofertu a tak. Zrovna na ty by to mohlo mířit. Takže my jsme tam se snažili, aby ani nebyla tam ta možnost. A teď ten NERV je postaven tak, že tam už vlastně ekonomové moc nejsou, tam z těch 14 lidí z ekonomové jsou 3 a jsou tam šéfové velkých firem, což určitě jsou jako obrovský schopní lidé, ale je to jiný sport. Jako kdybyste chtěli, aby vám někdo napsal skvělý román a najmuli jste si na to skvělého sochaře. Prostě ekonomové akademičtí často přemýšlejí o tom, jak celý ten systém má fungovat. Šéf podniku rozumí tomu, jak pomoci té firmě, ale už nepozná třeba, jestli se to vyplatí celé té společnosti. A teď tam v tom NERVu jsou 4 skupiny. Jedna je skupina zaměstnanosti, to vede můj kolega Štěpán Jurajda, ten odvádí skvělou práci. Částečně ho poslouchají, částečně ne. A pak je tam skupina na dlouhodobý výhled ekonomiky, a to vede pan Beneš. A zase, jakkoliv je určitě schopný, tak si myslím, že to nemá věc. Jednak proto, že to není přesně jeho specializace, ale pak taky si nemyslím, že restrukturalizace ekonomiky má vést jeden z velkých hráčů, je tam prostě střed zájmu, což se týká trošku toho. A třetí věc je, že si myslím, že tohle rozhodně není doba, kdyby jsme měli mluvit o restrukturalizaci ekonomiky. Teď se máme snažit vyřešit ten současný. Ne, tak jako co říkal Ivan, tak já bych podepsal. Prostě ta PR prezentace, to byl základ toho, co jsme viděli. Viděli jsme to furt, i ten hovor s náma, tak jeden byl, kolik jsme měli, 2, slíbil nám ho každý týden. Takže prostě nějaká platforma, kde jsme se mohli bavit jako na bázi předsedů parlamentních stran, prostě najednou přestala existovat, o toho neměl zájem. Jo. A potom, pokud jdeme do nějaký míry detailu a jdeme se podívat třeba na ten problém, který najednou měli města a obce, tak mně se opravdu jako stalo, byť to potom byl politický souboj, ale když mu to jako člověk vysvětloval, on tomu opravdu nerozuměl. Jako opravdu nerozuměl. On nechápal, co chceme. Jo? A fakt jako to zklamání z toho jeho jako neponoru nebo té mělkosti, jako u člověka, který vlastně o těchto věcech chtěl rozhodovat, tady Filip říká jako pomoc obcí, multiplikační efekt na lokální úrovni, takhle se ta ekonomika startuje. A on vůbec jako tenhle přesah neměl. A byla tam vidět šílená jako nahodilost těch kroků, jako chrlení myšlenek, ale prostě žádný plán a žádný jasný postup, což jako vždycky se potom jako shrne tím, že jsme ten zlej antibabiš, ale oni opravdu jako ten jasný fár plán neměli. No. A nemají. Se hlásil někdo napravo, Tereza? Já se postavím. Dobrý den. Vlastně na dvě věci. COVID-1, COVID-2, COVID-3. Nějakým způsobem se to diskutovalo na krizovém štábu a nebo to byla otázka vyložení ministerstva financí. A pak už to navazovalo, jaký na to máte pohled vy, jestli to byla vlastně správná zvolená cesta a jaký to může mít dopady. A poslední otázka je, vy jste během té prezentace zmiňoval, že řešení a zapojení komunální ekonomik nebo rozpočtu, že by vlastně by pomohlo teď situaci a že si tomu vrátíte, jste zmínil. No to teď Vítek zmínil taky. Jo, děkuju za otázku. Tak ty... COVID 1.2.3. COVID 1.2.3, tak jeden z těch věcí, co my jsme doporučovali, bylo právě velké úvěry s garancemi státu. Garance státu, když není 100%, tak je výhoda, že stát může v těžké situaci pomoci, ale zároveň je tam ještě soukromník, který dává svoje peníze, to je ta banka, a rozhoduje si, komu to má smysl, komu ne. Tady šlo o to, že vlastně chvilku máme naprosto, se vždycky směju, když někdo v televizi říká bezprecedentní, a teď mě nenapadá, naprosto unikátní novou situaci, tak jde o to ty jako firmy a zaměstnanecká místa udržet a pak, když se vrátíme do normálu, tak aby mohly fungovat dál. Takže chvilku jim takhle pomoct, ale zároveň to nemusí rozhodovat stát a může ten soukromník, který riskuje svoje peníze, rozhodnout, které firmě se to vyplatí půjčit, protože svět se trošku změní a možná některé firmy už pak nebudou užitečné, tak nemá cenu je držet při životě. Takže ten systém, jako ta základní myšlenka, s tím jsme souhlasili, akorát, že my jsme vždycky říkali, že ta pomoc měla být obrovská ten první měsíc.
že vlastně, a že možná jsme se chovali nakonec trošku jako skrblíci, že jsme ušetřili 1 korunu a tím jsme prodělali 100 korun. A že to mělo být, vlastně ty covidy i byly až strašně malinké, bylo to nejdřív 1 miliarda, pak 5 miliard, vlastně mělo se utratit nejdřív hned 100 miliard korun, protože nakonec vidíte, že ten deficit jako bude, to bude 500 miliard, nejspíš to bude ještě daleko více, takže ta pomoc měla být daleko větší a mělo to být daleko jednodušší. V tom covidu 1 dokonce se musel psát krátký projekt. A teď si představte, že úředník dostane na stůl 50 tisíc projektů, co může chudák nebo chudákyně dělat. Takže to mělo být daleko větší, velkorysejší, jednodušší. Ale ta jako základní myšlenka, to bylo fajn. A druhé, teď, když se baví o tom, jak nastartovat ekonomiku, tak slyšíme různé nápady. Ono vlastně, to je taková jedna z pouček, že když je krize, takže by vláda měla začít nakupovat. My jsme právě říkali, že tato krize taková jako není, že vlastně nejdřív jsme to schválně sami zavřeli, aby se lidi nepotkávali, tak byl potřeba klid. Ale přijde určitá chvíle, kdy je dobré té ekonomice pomoci a nastartovat jí. A ve chvíli, když tohle to bude, tak vůbec nemusí být dobré, se tak hledáme, takhle kolem Jakuba, nemusí být dobré stavět obrovské stavby, což se často dělá, protože třeba stavaře teď pořád není lehké sehnat a možná bychom utratili ty peníze, ale možná, že bychom úplně nestimulovali to dobře. Ale hlavně, co je potřeba to rozprostřít, protože my nevíme přesně, kde jsou ty problémy. A když se podíváte, on to Vítek říká, mluvil o multiplikačních efektech. To je takové to, jako že když dostanete do ekonomiky 1 korunu, tak ten člověk, co tu korunu získá, ji zase někde utratí, tak nakonec ten efekt může být větší. Tak z těch lokálních rozpočtů ten multiplikační efekt je trochu větší než z těch celostátních rozpočtů. Takže naopak by bylo super tam to pomoct. Často mají nevýhodu tyhle projekty na lokální úrovni, že vypsat 10 000 projektů může být administrativně náročnější než vypsat jeden veliký. Ale obce už mají často předpřipravené projekty, které potřebují, že už není potřeba něco nového teď akutně vymýšlet. Takže využít těch projektů, které jsou připravené, dát je lokálně obcím, to by bylo velmi užitečné. A druhý způsob, co jsme doporučovali, je na spoustu věcí, ať je to dlouhodobý růst, nerovnost, vzdělanost, je dobré podpora základních škol, tak by to bylo mít jeden projekt, který by se kopíroval přes všechny obce, podpora školy. Myslím, že teď se minulý týden čet, že paní Schillerová něco takového. Ale taky, jak jste říkala vy, já to nezvládám sledovat. Tak tohle, že tam je skutečně logika, proč něco takového je užitečné. Děkuju. Já děkuju. A Petr Fojtík se hlásí ještě tady, prosím, nejdřív. Já se vlastně chtěl dát tu časem profesí matematiky, statistik. Vy jste mi jsem rád, že jsem tam na té desetě, že ty data skutečně nebyly a v podstatě asi nejsou. Já se chci tě na týky Duška z UZISu, setkáte se s tím, nebo toho, že ti to ústavu zdravotnických a statistik? Já osobně ne, ale hodně jsem o něm slyšel. My jsme prostě spoustu z nás kolegů, tak jako se o tohle to snažil. Vy jste viděli Dana Municha, jak byl vykázán. To byla schůzka, kterou já jsem mu dohodl na ústředním krizovým štábu a takhle to s ním dopadlo. A jo, slyšel jsem o panu Duškovi hodně. Asi to bylo pozitivní, dodávám. Čili on se objevil koncem března, já jsem říkal, výborně, teď ten statistika, teď ty data budou teda. A pak dneska věta, že já ty data nikomu nedám. Prostě ze základa nikomu nedám. Jeden den. Druhý den už mu to bylo blbý. Takže no, jako já jsem úřední státní, já je nemůžu ze základa dát. Dejte se na ministerstvo zdravotnictví, jestli to povolí. Mluvím se o datech anonymizovaných samozřejmě. A tím to usmou. A to je jaksi můj dotaz na vás, pane předsedy, jestli tohle to by nešlo na způsobě teda. Na ministerstvu, ten zákon samozřejmě, se dát, jestli ty data anonymizovaný pro tyhle ekonomy a vás prostě nemohli se nějakým způsobem dát. Tak, že pan Dušek přeci není majitel dat prostě. Tak my jsme spustili tu iniciativu i na základě těchto obstrukcí a nebylo to jenom vyhozený pana Mlecha, kdy dokonce se to CERGE jako bylo označeno za veřejného nepřítele číslo 1. V jednu chvíli na něm ani premiér nenechal, ani pan Dušek jít suchou. Nějaký data se podařilo získat, ale tady neexistuje žádný legální důvod,
proč by ty anonymizované data nemohly být zveřejněny? Jo? Tam oni hovořili, že by to šířilo poplašnou zprávu. Tam se hlásí Petr Třešňák a já si myslím, že je člen zdravotního výboru. Jak to ještě jenom panu kolegovi fakt jako dodám, že v některých regionech se to povedlo. Fakt se to v některých regionech povedlo. A to bývalý hlavní hygienik, pan doktor Valenta, který se jako stáhnul domů na sever, tak je prostě lokálně těm starostům, krajskému úřadu prostě poskytoval. Jako na svoji vlastní zodpovědnost, jeho vlastní interpretace zákona a žádný problém s tím nebyl. Já bych pak měl v tomhle ještě navazující otázku, ale dáme slovo Petrovi. Jo. Já jenom zmíním, protože pan Dušek teda na zdravotnický výbor dochází poměrně často, vždycky aspoň tak jednou po několik výborů se tam vyskytne, pokud má to prezentovat. A pokud jde o ty data, tak zrovna skoro okolností, já jsem včera k tomu vládnímu návrhu zákona o mimořádných opatřeních při pandemii COVID-19 právě dával pozměňovací návrh, aby se data zveřejňovala v otevřeném formátu, takže jsem zvědavý, jaký tohle bude mít úspěch. Nicméně, pokud jde obecně o ty data, tak a mluvit vůči panu Duškovi dost neutrálně, tak on teďka pracuje ÚZIS na zákonu o e-healthu, nevím, už někdy za řádkem, kde tam mělo být paragrafový znění, zatím jsem ho ještě neviděl. A tam přesně definování těch datových sad a podobně má nějakým způsobem být podchycen. Takže jak to nakonec těch paragrafech bude, to se necháme překvapit a bude to zase jako na sněmovně, jakým způsobem se s tím poperem a co z toho nakonec zejde. Takže jako je to základ toho, jak když něco podobného přijde, může fungovat a bude tam nějaký legislativní rámec, ale zatím je to taková jako kombovo manželka. Děkuji, já bych možná v tomhle jako jednu otázku navázal, což mě předtím jsem si připravoval, když Filip mluvil o tom, že se to všechno dá zrychlit, zjednodušit tím, že se data budou poskytovat, chytrá karanténa, budeme vidět. Ale jakým způsobem? My jsme zaprvé nevěděli, jestli vůbec funguje. Za druhé, tady máme nějaký informační systém COPIS, který používají starostové jako nula využitelnosti v reálním přenosu informací, která tady byla. Tak jako co je ta dobrá představa, jak ta data poskytovat? Třeba z té chytré karantény. No, tak my bychom ideálně potřebovali rozhodně ne neanonymizovaný. Anonymizovaný data nám úplně stačí. A prostě kdo se testuje, kde se testuje, z jakých důvodů, na jakém místě, s jakým výsledkem a tak. Vlastně ta chytrá karanténa jako někdy běžela? Ona teď běží, chytrá karanténa, to je první generace, která je postavená na současných, na hygienických stanicích, ale nemá ty další věci k tomu. Nemá už teď právě se v dubnu ještě ne, právě jak říkal Ivan, ale od května, co to běží, tak se používají centralizovaný informační systém armády. Takže co jsem pochopil a slyšel z různých stran, že armáda byla jako užitečná, ale neběží ještě právě ty věci jako call centra, navázání na e-roušky a další věci, nebo kapacita toho testování také. Jo, ale že jako to snižování nejistoty, o kterým jste hovořil, prostě musí být jenom jako i způsobem jako poskytování těch dat. Jo, jo přesně. Je potřeba nejdřív mít systém, který je dostatečně flexibilní a velká kapacita, že ta data, ty informace je schopen získávat a pak samozřejmě poskytovat. A je potřeba udělat oboje. Já než dám slovo Petru Fojtíkovi, já bych tomu chtěl jenom říct dvě věci. Kdyby byl zájem, a já nechci tady zakládat školu Pirátů a STAN, ale na startu toho projektu byl Patrik Zandl, toho znáte i ze spolupráce se STANem ze středních Čech, který to vlastně dotáhli s tím týmem COVID-19.cz, tu karanténu v tom prototypu, a pak ji předali vlastně státu do provozu. A ono to je fakt jednoduchý systém. Ono to nemělo žádný extra moc feature, jenom když někdo přišel, tak pomocí dat se svolením z bankomatu a z telefonu jste dokázal tomu člověku říct, hele, tady jsi byl 20 minut někde, kde jsi byl, vzpomeň si. Jo, to byla ta první věc. E-rouška mám nainstalovanou, když máte zapnutou, tak ta sbírá, nikam nic neposílá, sbírá nějaký výskyty, vedle koho sedím, když to má taky zaplý. A pak, kdybych byl identifikován jako potenciální přenašeč čehokoliv,
tak já řeknu odeslat data a ono to řekne, pane Bartoš, všichni tady, co byli, musí do karantény. Jo, ale tak to. Jo, takže takhle funguje ta eruška a ty mapy k tomu, takže jako ten systém byl poměrně postaven, ale nepodařilo se ho překlopit do státního provozu a otestovat, protože se netestovalo. A k tomu číslu, já to tak ve sněmovně se o tom mluvilo, oni víc než 100 000 testů totiž na začátku neměli. 100 000 testů měl pan Hamáček někdy v březnu nebo kdy. Jo, takže ono se to ani rozjet fakticky příliš nemohlo. A nejzásadnější problém, který my jsme viděli, kterým byla celou dobu balamucená vlastně celá populace, bylo to celkové číslo testovaných na webu Ministerstva zdravotnictví. Protože to říkalo o počtu provedených testů, nikoliv o počtu testovaných. Tak. Takže pokud jste byl pozitivně identifikován, a vy jste mohl být jednou v pohodě a pak být znova v té skupině, takže jste byl testován jednou v pohodě, pak jste se dostal někde do nějakého kontaktu, po druhý pozitivně, pak ten retest a tři se dělali, když člověk byl covid pozitiv, tak ještě další dva. A takže, to se právě nezapisovalo. To se nezapisovalo, takže v reálném množství těch lidí fakticky mohlo být otestováno třeba do těch, jako, a to už pak ty testy měli, ale třeba do těch 100 000 klidně a ani bych se nedivil. A vlastně tohleto číslo, kterým celou dobu se operovalo, jsme ve válce a už jsme otestovali 250 000 lidí, bylo jako celou dobu a bylo zpochybňovaný, že to není to číslo, a na tom se nic nezměnilo. Petr Fojtík se tamhle hlásil. Děkuju, dobrý večer. Já bych měl dotaz na Filipa. Jednak jsem moc rád, že se konečně vidíme. Já si taky říkám. Nebo někde po telefonu. Dobrý den. Já bych to vstáhnul ještě na tu prezentaci, která byla docela jako kritická k tomu krizovému štábu, ale celkem pozitivní směrem k nám, Pirátům, ke starostům. A já bych položil takovou možná kritickou myšlenku, otázku, jako co jsme udělali špatně. Co jsme mohli udělat lépe, jako opozice, jako Piráti, kde jsme mohli víc zmáknout a tak dále. Ptám se vás, prostě protože jo. Jako jste trošku mimo tu politiku a možná bych tu otázku otočil a položil i panu Rakušanovi, protože s Ivanem se o tom bavíme často, co jsme mohli udělat lépe, ať už to jako opozice, nebo STAN a Piráti a tak dále. Tohle je výborná otázka. Já jsem zrovna dneska ráno jsem si říkal, že se mě na to někdo zeptá. Začal jsem nad tím přemýšlet a pak jsem začal přemýšlet nad něčím jiným. Takže teď nemám odpověď. Mě vlastně, co mě bylo jako obrovsky sympatický, to je jako to spousta práce, co jste dělali, co ani nebyla vidět, ale byla obrovsky užitečná. Já vím, že třeba mluvili jsme o Olze, nebo když Ondra Krátký mluvil o panu Farském, takže jako to často nebylo za politické body. To bylo super. Co se dalo udělat lépe? Já teď nějak víc a víc slyším z médií, že to vypadá jako, že nemáte plán, ale to mně přijde taky jako, že není pravda. Jednak je ten plán a jednak mi přijde, že teď nebyla doba na to, stejně tak jako si myslím, že vláda neměla přicházet s dalšími návrhy, tak si myslím, že i pro vás nebyla doba na to přicházet s vlastními a že jste udělali dobrou práci tím, že jste vzali ty jejich návrhy a dělali jste k němu připomínky a ty jste, to jste vylepšili, že ta spolupráce tím byla jako pro nás občany, že to bylo produktivní. Já na něco přijdu, ale teď... A jinak ještě k tomu ústřednímu krizovému štábu, já nechci, aby to vypadalo nějak extra kriticky. A opravdu jsem tam viděl spoustu snahy a myslím, že ty základní věci, že to mohlo dopadnout daleko hůř. A pak, jak jsem vás chválil, tu chválu si naprosto zasloužíte. Ale že nechci ani je moc kritizovat. Třeba co jsem viděl, chci zmínit aspoň někoho z jiné strany, u toho v tom ekonomickém poradním týmu nám pomáhal pan Chmelař z ČSSD, ten na mě udělal výborný dojem taky. A já na něco přijdu. Dobře, ještě děkuji. Tak on ještě myslel, pan kolega Fujtík na mě. No tak jako samozřejmě, že tam chyby byly, tak my jako STAN jsme se v té první fázi orientovali hlavně na ten background pro naše starosty, starostky, věnovali jsme se tomu mikru místo tomu, aby jsme od začátku měli ten makropohled, protože třeba ty věty od Filipa, ty, který tady dneska zopakoval, prostě jako tlačte na to, ať ta pomoc je obrovitánská na začátku.
ať opravdu ty peníze tam tečou úplně v jiné míře, než ten začátek byl, ať je ta pomoc rychlá. Tak jsme se jako trochu možná nechali zmást tím, že jsme tu krizi neznali a trochu jsme jako podlehli všem těm byrokratickým argumentům, že se musí kontrolovat, jak se peníze vydávají a kde na to vezmeme a podobně. A možná jako jsme za ten horizont toho, že je to jako úplně nový typ rizika, taky neviděli a uvědomovali jsme si to časem. Takže jako těch chyb a v tom náběhu a konec konců i v náběhu té spolupráce jako jednotlivých opozičních stran, tak jako taky pro boha, jako žijeme všichni v té realitě těch 9 subjektů. Přijde nějaká pandemie a v těch 9 subjektů, ať se máme mezi sebou víc a míň rádi, tak jako si furt trochu konkurujeme. Tak než nám jako došlo, že ta situace je opravdu jiná a je potřeba pracovat opravdu společně, tak to asi zabralo trochu moc času. No. A já vím, kdy to napravíme, a to je ve věci řešení sucha. Jo. Ačkoliv bude paradoxní, že mimořádnou schůzi budeme mít v nejdeštivější den, který bude v Praze. Já vám musím někde přečíst právě od zmíněného Honze Farského, který svolává tu schůzi k suchu, tak v naší nějaký WhatsAppové skupině předsednictvo psal: to se může stát jenom nám. Svoláváme schůzi k suchu, když 14 dnů prší a jsou povodně. Takže to jako je fakt, že ten message... Ale myslím si, že i na základě toho, a bylo to vidět, že ve více lidech se jako zvládá víc věcí. My třeba máme výrazně více poslanců v tom klubu, takže i třeba my, když jsme začali nějak i pracovat na nějakým plánu, a my jsme odprezentovali ten plán Budoucnost řešíme teď. A já vím, že ho mají starostové taky. Akorát prostě ty kapacity v daný moment jsou výrazně jiný, ale když ty věci děláme společně, tak mají větší šanci na úspěch i v těch ekonomických návrzích, který třeba ta vláda v danou chvíli nepřijala, ale přijala je prostě jako ve své prezentaci o měsíc později. Jo, což je třeba, a není tady ODS, ale tak řeknu, jo, což byly komerční nájmy pro firmy. Sice to schválili v době, kdy to vlastně poničilo tu už nastavenou, že někdo platil míň, najednou tam musí být ten podíl, ale jako ty věci přicházely. A i vlastně ta logika, než jsme si v těch opozičních stranách pochopili, že tam musíme být 100% spolupráce, tak vlastně i ta naše úvaha byla taková, když máme 3 místa, jo, a to SPD je jakoby opoziční. Jo, tak vlastně jsme si s Vítkem volali, že hele, to jsou 3 místa, to bude nárokovat SPD. Takže my tam přijdeme jako Piráti a komunisti a STAN. Komunisti jsou vlastně taky opoziční. Ano, my tam přijdeme jako Piráti a STAN s jedním nenapadnutelným odborníkem, nestranickým kandidátem. A to všichni musí uznat, že jako my to jedno místo z těch 3 mít musíme. Protože jsme byli schopní se domluvit. Jo? A to už tam pálili všechny ty opoziční strany, ty svý kandidáty, a protože Primula se nechtěl hádat, tak poslední to den před tím odchodem řekl, tak já vemu všechny. Jo, ale ta logika té spolupráce stála na tom, že když budeme ve dvou navrhovat jednoho, tak se mezi těma x opozičníma stranama, a on dal na schvál ty 3 místa ten Babiš, že jo? Jo, aby tam měl toho komunistu a toho SPďáka, že jo? A my, aby jsme se tam jako pobili, no. Ale takže, že tam si myslím, že jako to, no, a asi teď je tam problém toho sucha a tam ten postup bude muset být velmi podobný, i když teď jsou zrovna ty záplavy, protože oni vlastně jsou v důsledkem ale zničený krajiny, jo, takže tak. Ono to je důsledek. No to je druhý, jak říká Frenčík, ano, druhý konec stejné hole. My jsme jenom říkali, jako ta prvotní zpráva na veřejnosti, blbci řešej sucho. No ne, tak jako samozřejmě to tak je, a k tomu suchu ještě jako tak nechcem přeskakovat téma, ale tam se jako zvolil taky výborný postup, že prostě jsme řekli, že se nashromáždějí všechny návrhy napříč stranama, které v ty sněmovně ležejí a ty body propadávají někam dolů a furt se neprojednávají, tak se prostě seberou, ať je autorem kdokoliv, a na té schůzi se budou projednávat návrhy jako napříč spektrem. Takže i proto se na to povedlo se na podpisy, že? Protože na svolání té schůze. A i podpis SPD dobrý na takové svolání. No jasně, na takovýhle svolání se hodí. Tak ještě? Mě ještě, když jste říkal, z čeho by se měli lidi poučit, samozřejmě každý nahlíží na věci ze svého úhlu pohledu. To znamená, já jako doktor mám dostat analogie, které se týkají lidského těla, kterýmu vlastně každý z nás rozumí. A ta situace, kterou jsme zažili, bylo něco jako zranění s tepelným krvácením. A samozřejmě je možný si říkat, ten člověk má odřený koleno a ten člověk má zlomený palec a já nevím, co všechno. A
ale jsou prostě nějaký základní principy, které je potřeba se zraněným člověkem udělat. Krvácení, dýchání a všechny ostatní věci, ulomení nohy, ty se prostě nějak časem spraví. A to právě mi přijde, že byla velká chyba naší vlády v tom, že prostě nebyla schopná dělat tyhle ty základní život zachraňující kroky, jako je rychlá, bezpodmínečná pomoc, vy jste to říkal opakovaně, že to bylo to, co jste jí navrhoval. A možná to není poslední trpení krvácení, který na nás čeká, tak to může vypadat i jinak. Takže když by opoziční strany sepsaly něco poučení z krizového vývoje, jakkoliv tohleto sousloví má ty konotace pro starší z nás, které nejsou úplně optimální, tak by to vlastně byla konstruktivní kritika toho, co se událo, a zároveň by se opoziční strany mohly vybudovat ten flér toho, že vlastně je to někdo, kdo pár má. Takže jinak by toho situace byste mohli myslet. Mně by přišlo teď asi zásadní místo 200 skvělých návrhů i třeba pomoci ty vládě říct, pojďme se bavit o těchto třech zásadních věcech. Teď si myslím, že pro nás, my jsme se tady shodli, že jsme z toho zmatený, i pro vás všechny to musí být, to prostě nejde stíhat ke všemu se vyjadřovat. A vlastně mi přijde škoda, že teď řešíme ČES a další věci. No. Můžu ještě k digitalizaci. Když lidi byli doma, komerční firmy dokázaly spoustu těch lidí doma utilizovat na home officech a dokázaly fungovat vzdáleně. Úřady v podstatě jsou tím paralyzovaný, protože veškerý rejstříky a cokoliv ty úředníci potřebují práci, tak se nedá z home officeu nebo z domu a ovládat. Má to dvě dimenze. Jedno je, že když na tom úřadě jeden člověk to dostane, tak jde do karantény celý úřad, všichni jsou doma a úřad se zavře. Zatímco by mohl aspoň v nějakém omezeném režimu fungovat vzdáleně. Druhý je, že spousta lidí neumí pracovat vlastně s digitálníma technologiemi a i v době té největší krize neustále na ty úřady chodili pro ověření podpisu a další věci. Jestli tato situace může vlastně akcelerovat digitalizaci státní správy tak, aby až to znova přijde, tak aby jsme spoustu těch věcí, které teďka vlastně jako zkrachovali, díky tomu, že se to nedá vzdáleně udělat, tak aby jsme už vzdáleně dělat mohli. Jestli můžu, tak paradoxně ukázala ta krize v řadě agent, že ty původní jako věci, které pochtívaly po těch lidech analogově, i v tom detailu nebyly potřeba. Najednou to šlo poslat přes datovku. Najednou to šlo poslat tu žádost e-mailem. Takže jako řada těch kroků se prošťouchla. Jo? I třeba optimalizace toho formuláře na ten COVID, nebo na co to bylo, nebo jak jsme tam, ne na to OSVČ, kde to mělo 400 položek a pak to skončilo jako na A4. My jsme v průběhu toho měli takovou zajímavou konferenci, kde byli třeba šéf té nanofirmy na ty nanospidery, jako zajímaví lidi z českého biznisu a HR a tak. A my se jako i dost mýlíme. Spousta lidí není počítačově gramotných, ale jsou mobilně gramotných. Ty lidi neumějí na PCčku si něco vyhledat, uložit do souboru. Oni už jedou, a to jsou generace 55 a 50, který prostě jim ty děcka dali ty mobily, když byli když začali vydělávat. A vlastně my si myslíme, že jak jsme my uměli všichni na počítači, že umějí všichni na počítači psát na těch laptopech, a třeba lidi kolem 25 nemají základní počítačový skills, protože jsou zvyklí používat jenom mapky. My jsme teď nějak jako Zurilla Ervis začal fungovat, jo. Teď dali nějaký report o digitalizaci, to o digitálním Česku, to je nesmysl. To schválila vláda 1.6. nebo někdy, nebo 6.1. Vlastně to, tam se nic neděje a jako tam bych chtělo udělat tu akceleraci minimálně v té státní správě z pohledu ministerstev, aby prostě do toho šlápli a jako to, co si naplánovali na 4 roky, udělali na 2 roky. Ale že by Andrej Babiš někde zmínil, že digitalizace je prioritou těch investic, tak to on neřekl, že jo? A to já jsem jako k tomu chtěl vlastně doplnit z oboru, kterýmu rozumím, a to je strašně jako zajímavý, co se událo v tom školství. Ne, ale fakt, jak takováhle jako krize, ale jako opravdu, jako co to udělalo teďka s těma jako lidma, kteří se těch technologií dlouhodobě báli, nebyli schopní se jich dotknout, a potom jako nadšená postarší chemikářka, která jako dala dobrovolně jako přenos nějakého jako pokusu a vytvořila si nějakou prezentaci, najednou jako nadšeně říkala, že jí to tam napsalo, že se na to koukalo 110 lidí. A teďka jí to jako opravdu začalo docela bavit.
a že vlastně takováhle ta krizová doba potom jako vede k tomu, co říkal Ivan. Za prvý, že se zjistí, že opravdu nějaký agendy se dají prostě řešit velmi jednoduše a ty papírový už jsou zbytečný. Za druhý, že prostě i třeba ty distanční metody i v tom školství za nějakých okolností můžou fungovat. My potom zjistíme, že ten jako rychlý internet jako není blbost, když sedíme na těch našich videokonferencích po celé republice a vidíme, že někomu to jde líp a někomu se to furt seká. A že je to opravdu jako limit, ale ne, že je to jako, jako no objektivní limit konkurenceschopnosti jako v téhle zemi a tý jako nekoheze a rozevírání těch nůžek, protože někde něco má. A my jsme, já nevím, kolik ta Dostálová vracela nějakých jako 14 miliard se vracelo nebo reinvestovalo někam jinam, který měl jít do toho chytrýho internetu. A to je právě to, na co já jsem se chtěl zeptat jako Filipa předtím, protože on je náš host a nevím, my jsme tady kázali. Jako co on vidí jako to poučení, jak říkal pan doktor, poučení z krizového vývoje, respektive co ta krize jako řekla o naší zemi. Co ta krize řekla o naší zemi a jaký vytvořila příležitosti pro naší zemi? Já se vrátím k té digitalizaci. Já jinak točím, zatím se snažím těm dlouhodobým věcem vyhýbat, právě protože jako říkám všem a navenek, že ty dlouhodobí bychom teď neměli řešit, tak se snažím trošku jít příkladem, ale zkusím něco pak říct. Ta digitalizace, to je asi jedna z těch věcí. Já jsem na začátku dubna říkával, že to, že nemáme digitalizovanou státní správu, že nás to stálo desítky miliard korun teď. Teď už to číslo je možná nakonec daleko větší, že právě kvůli tomu jsme nebyli schopni tu pomoc udělat rychle a dobře ji zacílit. Ono to je vlastně stejný jako ten systém té chytré karantény, tak i teď, že některá data má ministerstvo financí, to třeba má data o tom, jaké firmy platí daně, tak vidíme možná, jako která by kolik potřebovala. A ministerstvo práce a sociálních věcí zase vyplácí pomoci na zaměstnanost a tak. A teď jako ideálně bychom potřebovali ta data dát dohromady a to není. Takže nejsou ani takovéhle základní věci. A potom je těžko cílit nějakou pomoc nebo udělat něco rychle. No a jinak, a myslím, že to ukázalo, že jako vlastně zvládneme lecos, že jsme, mně třeba přišlo úžasné, jednak jsme všichni byli poměrně disciplinovaní, byli jsme obrovsky inovativní, přišlo strašná spousta lidí, začalo vymýšlet věci, co dělat, podnikatelé byli obrovsky rychle, přezbrojili a teď třeba může to být košík a rohlík, že z desetinásobili svoji nebo z mnohonásobili svoji dopravní kapacitu, ale i třeba najednou někdo byl schopen vyrábět něco, co jsme potřebovali. A stát myslím, že se snažil, ale přece jenom ten stát možná jako není tak moderně postavený jako ty některé startupy a korporace. My jsme třeba chtěli to testování jim tam do týmu dát lidi přesně z těchto firem. A to by fungovalo úžasně. A vlastně o to vůbec nebyl zájem. Ten stát je trošku takový jako pomalý, zkostnatělý. Takže kdyby to bylo digitalizované, kdyby jsme byli schopni pružně využívat to, co někdo najednou je schopen vyrábět, tak by to fungovalo úplně jinak. Jinak potom, já jsem teď někde byl na nějaké diskuzi a tam z pléna zvedl ruku pan, a teď možná popletu jméno, mluvčí PPF, Mlynář. Bývalý minister informatiky. A říkal, že se mu vlastně jako nelíbí, že my jsme takový, jako že vlastně tady v Evropě nejsme schopni oproti Asii, máme jiné hodnoty, že se nejsme schopni obětovat. To je teď taková jako asi jeho téma. A mně vlastně přijde, že jsme se jako všichni obětovali. Vlastně to byla oběť mladých pro staré. My jsme se všichni nebáli, většina z nás o sebe. My jsme se báli o ty staré a skutečně jako jsme byli ochotni pobořit biznisy a prostě jako pomoct tím starým, pro které to jako mohlo být obrovské nebezpečí. A tak mně přišlo právě, že jsme se naopak, jako že ty naše hodnoty tady uspěly, že jsme byli ochotni se obětovat a teď vymýšlet co dál. No. Mně to přišlo fajn. Tak já bych to takovouhle optimistickou věcí, jestli už nejsou žádné další otázky, zakončil. Já bych chtěl poděkovat Filipovi. Já věřím, že ta naše spolupráce, ale i s dalšími lidmi, nejen s CERGE, tím to nekončí, protože
bude na čase řešit i ty, řekněme, dlouhodobé a strategické věci. Já bych chtěl poděkovat lidem za stan, že dorazili tady do Pirátského centra. Klidně recipročně příště můžeme vyrazit někam jinam. Máme takový jako hezký atrium u Glaubiců nad hospodou. Já bych potřeboval, abyste dojedli tady ty chlebíčky, nebo si je vzali sebou na cestu. Já si je vezmu, jedu do Kolína, já si vezmu. Tak pozor při řízení. A já jsem rád, že ta spolupráce tady v této věci takhle vyšla a že vlastně to, no, že se můžeme opírat, když upřednostňujeme třeba i ty odborné znalosti u našich partnerů, že potom prostě z jednoho nebo více hlavního zdroje dobrých informací a i z oblasti zejména vědy, protože to je to radit se s odborníky, co ten Andrej furt tvrdí, ale nedělá zase až tak podle mě. Takže to jako přináší ty úspěchy a díky za tvoji pomoc v tom krizovém štábu. I když jsi na začátku říkal, že si balíš karimatku a jdeš spát do krizového štábu, jo. Což nakonec nebylo jak podle amerických filmů, ale v ekonomickém to skoro tak bylo. Tohle, tak a já bych ještě... Ne, já jenom Ivan jako kniha všechno podepisuju. Filipovi děkuju a za stanaře děkuju za pozvání. A my děkujeme za spolupráci.